Takže startuje nám družstvo z Velkého Ořechova a za něma tady se připraví družstvo Bobrovníky. Družstvo z Bobrovníků bez dýchací techniky a za něma se připraví družstvo Horní Sloupnice jednička s dýchací technikou. Na trati máme družstvo z Velkého Ořechova, tedy projeli tunelem Berou Hadice. A běží na gumy, doma velké nohy, je to velký problém, potom si může zakopnout. Tak, ale jdeme na disciplínu, na lešení. Takže oba dva borci jsou na lešení a se začínají vytahovat barely. Jak jsem řekl, je to družstvo z Velkého Ořechova. Běží bez dýchací techniky, ale ve výstroji klasické zásahu. Po lešení nasledují nosítka s panou o váze 90 kg. Pana z nosítek nesmí spadnout, jinak jsou trestné body. Na startu se nám připraví družstvo z Bobrovník bez dýchací techniky a za něma se připraví družstvo Horní Sloupnice jednička, ta běží s dýchací technikou. Takže nositka byly odneseny a borci nám běží do poslední fáze hammerboxu, kde je to velmi zatěžové na sílu, na paže, na výkon. Musí 60krát udeřit. Tak, první z družstva je v cíli a dobíhá další. Tak, máme čas.